Jak se dělá vaše stroje, borci? 1000 zpráv denně. Tak se usaďte a jdeme na to. Stroj, v tom videu určitě dejte screen a dejte to na Instagram a označte mě tam, já vám to pak repostnu nebo vám dám like třeba na nějakou vaší fotku, ok? Čus, ahoj borci, tady Martin Mašek a všichni zdravím u dnešního nového videa. V dnešním novém videu se podíváme na reakce na vaše story, protože mi denně chodí na Instagram kolem 15 zpráv a do komentů mi pod každý video píšete: Martine, kde budou další reakce na vaše story. Takže vaše stroje jsou dneska, borci, těch strojů je fakt jako miliarda a bude ještě tak 30 dílů, takže vy, co nejste tečkon, tak budete někdy potom, záleží, kdy jste to poslali, beru to třeba po 20-15 kolech. Ještě než toto video začne, follow na Instagram, tady máte moje jméno, kdybyste jenom seli dolů do popisu, máte tam odkaz, kliknete follow, tam dávám hrozně moc věcí, dozvíte se, kdy jsou nový videa, kdy budou nový videa. A třeba když vás na něco vyzývám, třeba byste mi poslali fotky skateparku nebo tak, takže mi tam určitě followujte a já budu nejvíc rád, budu hrozně moc rád za takovouhle podporu, prostě koment, like, odběr, zvoneček, znáte to a jdeme na video. Tak je, borci, hnedka tady máme první kolečko, nějaký vojenský stíhač, vojenský pláště, sedačka, docela dost good, docela se mi to slazení líbí. Kliky, hrávky, černý gripy, představec, tohle kolo se mi docela líbí. Subrosa, tohle je Tall Order. Já jsem jakoby Tall Order seriovku ještě neviděl, tohle je určitě seriovka, takže jakoby volně nemůžu posoudit, ale na fotkách to vypadá hezky, vypadá to kvalitně, hlavně tu značku má vlastně jeden z bývalých nejlepší jezdů na celém světě, takže podle mě ví, co dělá, takže tyhle ty kola za dobře seriovky doporučil bych. První kámo BMXo, 4 Peggy, dobrá streetová mašina, kámo. Kámo, tuhle tu značku jsem hodně vídal, když jsem začínal jezdit. Mutiny. Ani nevím, jak se to pořádně čte, ale vím, že tahle ta značka, kámo, jela fakt fest. A teďko už jakoby tolik nevídám, ale je to jakoby furt dobrá značka. BMXo, kámo, umím si představit, že bych na tuhle tom jezdil street úplně v klidu. Akorát ty pláště bych chtěl asi stejný. A tohle to je nějaký MTBčko, kámo. To taky je docela hezký. Dobrý, kámo. Kámo, zajímalo by mě, kam chodíte na takovýhle, kámo, já nechci říkat shity, ale jako je to prostě starší silniční, ještě berany, kámo, kotoučový brzdy, že jo, hydraulický, kámo, kliky, dobrý, když slouží, tak proč ne, že jo. Ty vole, dobrá fotka, kámo, hustý, to je GT Bikes? A ty pláště jsi dokupoval, ne? Určitě mi napiš do komentářů. Co to je za značku, úplně to nevidím, ale taky ne, úplně to nevypadá špatně. Míček v kole, kámo. To je docela takový štýl, swag. Ty řidla, no. To není můj šálik pivka. A jinak v pohodě. A ta sedačka se mi jakoby ultra mega nelíbí. Nevím, co to je přesně za značku. Ale jako já nemám moc rád hnědou, ale jinak hlavně, že se na tom dá jezdit, kámo. A ty pláště máš světý, vole, docela dobrá. Pláště bych možná koupil nový bráško. Tak jo, máme tady dva stroje, koloběžku. Pohodová, na to moc nevím, co vám říkat, jenom si koup, kámo, asi zástrčky, to bude stejně jak na BMXu. A BMXu, kámo, tyhle pláště jsem měl, nejhorší pláště, který jsem kdy vozil. Nevím, jestli ti vyhovují, ale mě absolutně nevyhovovaly. Jinak kolo, takový jakoby starší asi, vy tady máš ještě na 17 nebo na 19 matku. To mývaly ty starší kola, trošku řídka bych si posunul dozadu, jinak. Tak to vypadá v pohodě, kámo, takže doufám, že hrotíš, doufám, že nepřestáváš hrotit. Další, kámo, další testy pláště, normálně nevím kolikátý, ale podle mě už tak 20. za série jakoby těch strojů, si myslím, že jste tak 20 lidí určitě ty pláště mělo. Prostě kolo také vypadá na pohodičku, nevím, co k tomu dodat. Kámo, celou péro nějaký, koloběžka, jo, pohodička, že se na tom dá jezdit, big up. Nepřestávej. Jako občas mi fakt posíláte hezký kola a tohle to zrovna se mi docela líbí, kámo. 4 Peggy, hubguardy, řidla dopředu, hezky na cigána. Ten představec s tou barvou se tam úplně nehodí, ale jak jsem je upřímný, já jsem na barvy nehrál od začátku, co jezdím na kole. Když si najdete nějaký mý starý fotky na kole, tak prostě já jsem tu barvu absolutně neřešil. Až teď tohle to poslední kolo, který jsem si kupoval celý,
tak to už jsem řešil, že jo, protože jsem měl jakoby na výběr, předtím jsem prostě všechny jenom bral z výprodeje, ze slevou a bylo mi úplně jedno, jaký to má bar, jakou to má barvu, takže na barvu bych jakoby absolutně nehrál, hlavně, že to jezdí a tohle sokolo se mi docela líbí. I sedačka vysoká, podržet na suicide, víš co, pohodička. Dost líbí to older, super jakoby kolo. Chtěl bych to někdy třeba zkusit od někoho, abych na tu značku taky mohl mít svůj názor, ale co vidím na Instagramu, co dělají profíci s těma komponentama, tak si myslím, že jako dost good. To sokolo se mi líbí. Tak jo, máme tady další kolečko, další kámo, vojenský pláště, podle mě těch kol už bylo tak 40. A úplně nevidím, kámo, co to je za značku. Nějaká sériovka asi. A pohodička, koloběžka, frýskut nálepka. A líbí se mi ta olejová barva, ten představec, nebo co to, jak bych tomu řekl, a vidlice. Líbí se mi dost jakoby olejová barva, takže je top. Tohle to kolo yes, kámo, zatím nejlepší kolečko. Kámo, tuhle přihazovačku si ty pamatuju. Já bych se dolů komentářů přihazovačka, kdo si pamatuje tuhle přihazovačku, protože to je úplně unreal. Ty byla dobrá zástrčka, kámo. Kolo, více barvovka zase nějaká. A docela pohodová. Červený řidly, já víč. A přesně, nezáleží na barvě, kámo. Ty jednodílný kliky, ty nejsou úplně taky mu šálek piva, ale na kolo vypadá v pohodě. Tohle, tohle, kámo. Tak to je hodně slušná fotka, to se mi hodně líbí, kámo. Jakože fakt ty sériovky prostě, nebo já nevím, jestli tohle sériovka zrovna. Sedačka určitě, do zíhle si sériovky by nedali. Vidli people řidla, akorát teda ty řiditka, ty jsou takový ty hranatý, ty se mi moc jakoby nelíbí. Ale jinak, kámo, krásná fotka, kontrast, top. To je zase hezká fotka, takovýhle fotky se mi, kámo, líbí, takovýhle fotky, fojďte, ty jsou úplně top, protože pak všechno vidím. U tam těch fotek třeba ani nic nevidím. Tohle to kolo se mi taky docela líbí, akorát ty stickery bych si sundal, koupil bych si jinou sedačku. Takováhle se mi jakoby moc nelíbí, ani není nějak moc pohodlná, třeba když pak spadneš na tu sedačku z velký vejšky a nejli se stane, že tam máš pod tím jakoby koule, tak ty vole, to si škáo. Další kolo, další chromáda, chromový rám teda, jak taková více barvovka zase. A taky jakoby si myslím v pohodě. Ty Vans pláště teda taky úplně nemám v lásce, ale každýho věc, jinak vypadá, že na tom hročíš. Big tricks. Co to je za rám? Hustý. Rám se mi docela líbí, akorát ta žlutá, kámo, ta úplně nevím, jestli by tam měla být jako. Mi to tam tak jakoby tak trošku odhazuje, ale jinak je to dobrý. Borec měl asi zadní brzdu, má úplně rafek na chrom. Horáček, dobrý, hezký, na pohodičku, nevyznám se v horácích borci, než řeknu jako kravinu, tak to radši přepnu. BMX, kámo, tohle jsem měl taky, přesně tuhle sedačku jsem měl taky, jsem z toho akrát strhl ten obal, že jo, a měl jsem to taky. Úplně se mi to nelíbí, ale když nejsou prachy, kámo, není co řešit. Představec, kámo, tam máš ještě toho, ježka nebo krtka, nebo jak se to jmenuje, ve vedlici, což si taky pamatuju. A jinak, jakoby takový starší pohodový kolo, musí se vyjezdit a pak dostaneš pořádnou raketu. Ne jako raketu ode mě, ale jako raketu prostě jistě, jako od rodičů. Ty vole, co to je tohle za kolo? Oni se ty pláště nějak jmenujou a já teď nevím jak, to ještě ta full face helma, hustý celopérko, to vypadá dobře, by jsem se chtěl zkusit někdy v nějakém lese. Ty jo, specializet, hezký kolenko, to měl táta specializet, či když jezdil triatlon, tak takovýhle kolo měla, je fakt hezký, musí být úplně ultra lehký určitě. Kámo, další to older kolo, hustý, neřeknu asi nic víc než předtím. Akorát se mi víc teda líbí ten chromový rám, ale tohle je taky dost pěkný. Další, nebo ne, tohle jsou jakoby, nevím, to jsou také asi jakoby ty vojenský, jo, pláště. A tohle je asi nějaký mongus, jo, snowbitch, kámo, jo, že to je snowbitch, kámo, nálepka, napiš dolů, komentuji, jestli jo. A vypadá to hezky, jednodílný kriky, nevadí, vypadá to jakoby na pohodičku. Koloběžka District, tak k tomu asi moc nic neřeknu, ale vypadá dobře. Nemá urvanou brzdu, jako většina koloběžkářů, co jsem viděl třeba u nás v parku. Pohoda. Tyve kolony, hustý. Yes, kámo, tady skončíme. Je to hezký bike, má stejný rám borec jako já, což cením, akorát já tady mám chromovej, kámo. Řidla jsem chtěl taky kolony, ale ty tam měli nějakou chybu v tom, že jsem je jako nestran nevzal. A kámo, to je hezký kolon, kámo, dva pegy, kámo, kdybys sunal tu brzdu, tyjo, tak bys měl podobný kolo třeba, možná jak já. I když ty máš asi i kolony vidlice, co? Dobrci, to bude všechno pro to video, já doufám, že se vám video líbilo, jestli můžete nechat like, odběr, určitě zazvoňte na zvoneček, ať vám neunikne už žádný další video. Děkuju moc
z vás, co se dokoukali až do konce, napište dolů komentáře, dokoukal jsem do konce. Vážím si hrozně jakoby fanoušku, který to dokoukává až do konce. Pak komentujou, lajkujou, dost tím tvůrcům pomáhá. A máte tam odkaz na Mobile Gear, kdybyste chtěli něco od Apple. Tak, a běžte. Jeden z Mavaru je.